Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes opět o přilepených aktivistech, o rozúčtování tepla, O cenách energií, o cenách elektřiny. Samozřejmě nevynechám milostivé léto, jehož konec se blíží. Pikantní bude dvojí metr, který se bude týkat aktuální politické situace. A na závěr nevěra hadrového panáka. A aktuální politickou situaci začnu, jak jsem minulý týden slíbil, opět přilepenými aktivisty. Tak. Vidíte, že ono to skutečně začíná mít velkou dynamiku, když se podíváte na ta data. Jo, takže zpráva z 10. listopadu. Dvě aktivistky se přilepily k obrazům Andyho Varhola. To se tentokrát stalo v australské Kembeře. A zase vidíte ty přilepené aktivistky. Uběhne pět dnů a za pět dnů klimatičtí aktivisté Tentokrát ve Vídni polili obraz rakouského malíře Gustava Klimta Smrt a život nějakým olejem. Zase to tady vidíte. Takže on se s tím roztrh Nevím, skutečně, kde tohleto, kde to skončí. Skoro mě napadá, že bych tady mohl tomu věnovat úplně speciální rubriku to znamená přilepení aktivisté nebo chování aktivistů a je to někde na pomezí aktuální politické situace a nějaké hyperkorektnosti, politické hyperkorektnosti. Každopádně se z toho stala taková pěkná série a já v ní budu pokračovat, jakkoliv mi to osobně tedy radost nedělá. Tak a teď jdeme k aktuálním dalším situacím. Tady jsem pro vás připravil odkaz ohledně tématu, na který jste se dost často ptali ve volební kampani. A i teď, když s někým komunikuji, tak kromě exekucí se ptáte na rozúčtování nákladů na platbu za teplo v rámci jednoho vchodu nebo jednoho domu. O co tam jde? Že když šetří někdo moc, tak platí minimálně 80 průměru toho domu, a když naopak někdo moc utrácí, tak platí maximálně 200 jo, průměru e, toho vchodu. Tak, já jsem kvůli tomu interpeloval pana ministra, který tam samozřejmě nebyl, takže jsem poslal písemnou interpelaci. E, tu mám tady pro vás připravenou. Dokonce jsem dostal od pana ministra Bartoše i odpověď, to vám všechno ukážu, ale začnu tady článkem, který vyšel na webu. Televize nova, Jo, aby to mělo nějaký kontext. Je to hrozně do, je to docela zajímavá věc. E, myslím si, že z toho moudrý nebudeme nikdo. Současný způsob zúčtování nákladu podle ministra e, Ivana Bartoše dostatečně nemotivuje obyvatele k šetření a prý není spravedlivý. Což je vlastně to, co já jsem kritizoval. Lidem se říká, šetřete a když šetří moc, tak stejně zaplatí minimálně těch 80 průměru toho domu. A Ivan Bartoš na to vlastně takhle reaguje. Nicméně pokračuje věta další, připravovaná vyhláška, která by teda tuto nespravedlnost a větší motivaci k šetření měla jako zohlednit, tak připravovaná vyhláška dopadne podle odborníků především na ty, kteří doteď s energiemi šetřili. Chápete? To? Takže minister chce motivovat, aby se šetřilo a odborníci říkají, že ta připravovaná vyhláška naopak dopadne na ty, kteří šetří. Takže moc jako nerozumím teda, jako kam tím ministr směřuje a co vlastně bude výstupem. Pak je tady ten článek, zase odkaz najdete pod, pod videem. Končí to nakonec tak, že reportérka televize Nova se chtěla zeptat ministra, ten na její zprávu nereagoval. Takže vlastně ten článek nám nedává návod, jakým způsobem to bude fungovat. No a tím se dostávám k té písemné interpelaci. Já jsem pana ministra interpeloval, že na základě té vyhlášky 269 lomeno 2015 MMR, když šetříte moc, jak jsem řekl, 80%, 200% je ta horní hranice. Tam se tenkrát, já jsem si to našel, tam se to odůvodňovalo tím, že když jde, že jde o nezdravé šetření, v jehož důsledku pak, se, pak tam vznikají plísně na tom domě a podobně. Zde když se vlastně jako topí úplně extrémně málo, je tam zima, tak to taky není dobře. Jo, je potřeba někde najít nějaké, nějakou vyváženou pozici. Ten můj Dotaz byl. Jak se ministra ministerstvo na tuto vyhlášku dívá dnešní optikou, jo, protože to je vyhláška z roku 2015, je možné v současné situaci tuto vyhlášku aktualizovat, aby odpovídala aktuální energetické situaci nebo bude ponechána beze změny. To mně přijde jako jasný dotaz, který, na který se, se ptáte vy. No, pan ministr my, nebo ministerstvo, předpokládám, že to minister neptal, Nepsal, odpověděl. Budu vybírat a myslím si, že to naváže na tu zprávu z toho webu televize Nova. Zase z toho nebudeme moudří. E, poslouchejte. Ministerstvo pro místní rozvoj započalo s rozborem možností úprav předpisů, které mohou ovlivnit spotřebu energií a jejich úspory v centrálně vytápěných domech. Předmětem diskuse je především posouzení možností úprav. Limitní hodnot a stanovení parametrů základní a spotřební složky ve vyhlášce 249 2015. 249, představte si, o rozúčtování nákladu na vytápění a společnou přípravu teplé vody pro dům. Ministerstvo pro místní rozvoj již zadalo v této věci analýzu zpracování podkladů k možným změnám a v současné době vytváří expertní skupinu, která se bude danou problematikou zabývat. Takže my jsme se vlastně dozvěděli po tři čtvrtě roce, když tady řešíme tu energetickou krizi, stejně jako mě se určitě lidé ptali politiku, vládních politiků, jak je to s rozúčtováním tepla a kde je ta motivace. A po tři čtvrtě roce, 13.11. je ta odpověď z ministerstva. Ministerstvo započalo analýzu a vytvoří expertní skupinu. To se teda musím fakt jako smát, takže výsledek žádný. Současné kroky probíhají v koordinaci s ministerstvem průmyslu a obchodu, jakožto gestorem předpisů v oblasti energetiky. Děkuju, takže to je druhá taková zpráva. Poslední věta, nová pravidla by měla mimo jiné umožnit případně stanovit nižší teploty vnitřního vzduchu v obytných a dalších budovách, v případě vyhlášení předcházení stavu nouze v teplárenství, nebo stavu nouze, nebo stavu nouze v teplárenství, vidíte, tam je dokonce, dokonce i takovéhle chyby. Tak, tak já jsem takhle přečetl autenticky. Eh, takže vlastně jsem se dozvěděl, že se budou snižovat asi ty teploty že jo, v těch, těch místnostech, ale furt to není o tom rozúčtování. Takže znovu, dneska je to 80 až 200 na vchod. Ten můj dotaz... Je, já neříkám, že to byla nula, jo? pozor, jo? protože jak říkám, zase když se netopí vůbec, tak to může poškodit potom celý ten dům, ale ne, změní se přístup, změní se ta vyhláška ve vztahu k tomu, aby e, lidé šetřili, to mám ve vztahu aktuální situaci. Nedozvěděla jsem se, nedozvěděla se to televize Nová, nedozvěděla jsem se to já, já jsem tudíž byl nespokojený s tou písemnou interpelací a tudíž to budeme probírat e, na plénu. Tak, tolik toto. Toto téma, které by mohlo být i téma vlastně ochrany spotřebitele. No a v návaznosti na to jsem objevil takovouhle tabulku, která teďka přeleze přeze mě. Cena elektřiny. A tady vidíte, že Praha je druhá nejdražší v Evropě. Na prvním místě je Řím. Vidíte to? A končí to městy jako je Bern a Oslo. A podívejte se, jak, se tam, jaká, jak je rozdíl v těch, těch cenách. Uprostřed ta zelená čára, ta světle zelená je průměr všech zemí Evropy, ta tmavě zemí evropské unie. A my jsme hluboce nad tím v Praze. Jo, tak jenom aby jsme věděli, kolik to u nás stojí. A znovu připomínám, že jinak my jsme čistými vývozci elektřiny. Jo, budu to tady opakovat neustále. No a abych zůstal v tom tématu, tak si půjčím takový graf od Daniela Hůleho, který ho prezentoval na Twitteru, ne graf, pardon, tabulku, a to je, jak se vlastně propsaly ty zastropované ceny do různých těch sazeb a tarifů. Vysoký, nízký tarif, tady to máte. A tam vidíte, že se to vlastně pro, propsalo tak, že všem bude vyúčtována ta zastropovaná cena. To znamená, bez ohledu na to, kolik to reálně v té chvíli stojí, tak prostě všichni budou platit zastropovanou cenu, protože je prostě zastropovaná, jak jsme mi říkali, koncepčně špatně. Takže ti, kteří vlastně dneska platili méně, tak ta zastropovaná cena pro ně moc jakoby jim nepomůže, protože ta zastropovaná cena... Je nastavená vysoko, k poměru k našim příjmům je zastropovaná cena v České republice nejvýše v Evropské unii. Takže, jak říkám, nebudu se tady opakovat, se podívejte na ty předchozí díly. Konstrukce zastropování cen tato vláda podle mě nezvládla a výsledkem jsou právě tyhle sazebníky a takhle to bude fungovat. Tak doufám, že bude ta zima mírnější a my jdeme na ochranu spotřebitele. V rubrice Ochrana spotřebitele nemohu začít ničím jiným než milostivým létem, nebo za nějakých 8 dnů milostivé léto číslo 2 končí, definitivně končí. V této chvíli už nemáte jinou šanci než jít osobně k soudnímu exekutorovi, aby vám vyčíslil tedy tu dlužnou jistinu, abyste měli šanci to zaplatit, teď už nemá cenu nic posílat. A já jsem si tentokrát pro vás připravil. A omlouvám se, jestli to bude příliš složité nebo zmatečné určité modelové příklady situací exekucí u e, dluhů z veřejného zdravotního pojištění, že to do toho milostivého léta spadá. E, já jsem totiž poprosil VZP, aby definovala různé situace, které mohou nastat, a jaký mohou mít výsledek protože až mě to překvapilo, že těch situací, které sice spadají pod milostivé léto, ale mohou mít různý výsledek, je až sedm. Já vám řeknu základní, řekněme čtyři, abych tady opravdu to příliš nezamotal. Kdo bude mít zájem, ať mi napíše, pošle mi svoji mailovou adresu a já mu rád tu tabulku, kterou tady uvidíte, tak já mu ji rád pošlu. Já ji mám v Excelu a já to nebudu číst úplně všechno. Protože těch případů opravdu může být e, celá řada. Dluh na pojistném a na penále je vymáhán v exekučním řízení zahájen 27. 27.10. a další dluh už nevznikl. To je takový ten základní případ. A v této chvíli, když ten člověk zaplatí tu jistinu, tak úplně je sproštěn dluhu. Ale pozor, můžou existovat případy, kdy je zastaveno exekuční řízení pro dluh na pojistném a na penále v dřívější době pro bezvýslednost, další dluh na pojistném za další období a dluh na penále, včetně dalšího penále k dříve zastavenému exekučnímu řízení, je vymáhán v exekučním řízení zahájeném nejpozději 27.10. Pojistné je dále nehrazeno, není prozatím vymáháno. A tady je zproštění části dluhů, současně však trvá povinnost uhradit penále z předchozího exekučního řízení. Je to hrozně komplikovaný, ale někdy prostě jde o to, že vlastně ta exekuce, ta zdravotní pojišťovna, ona to vlastně rozdělí, že exekuje tu, to zdravotní pojištění, tu samotnou jistinu, pak to penále a jede to jako zvlášť. Někdy to zastaví pro bezvýslednost, někdy pokračuje třeba jenom jedna ta noha jo, těch, těch, exekucí. Třetí případ. Exekuční řízení zahájeno nejpozději 27.10.2021 dvěma soudními exekutory. Z toho první pro dluh na pojistném a dluh na penále, druhé exekuční řízení vedeno pro dluh a další penále k dlužnému pojistnému vymáhánému v prvním exekučním řízení. Rozumíte, to jsou různé různé kombinace. Tady zase zproštění části dluhu na penále, pokračuje obě, pokračují obě exekuční řízení pro dluh na zbývající části pojistného a penále k nezaplacenému pojistnému. Takhle to bude vypadat jakoby zmatečně. Když si pak přečtete tu tabulku, tak tam máte krásně popis té modelové situace, úhrada dlužníkem, úkony v tom exekučním řízení, úkon VZP, Všeobecné zdravotní pojištěvny a výsledek pro dlužníka. Poslední takový případ, exekuční řízení pro dluh na penále zahájena nejpozději 27.10., to znamená už jenom penále, ten člověk nedluží jistinu, nedluží to zdravotní pojištění, dluží jenom za penále a to je exekuováno. V případě, že ten člověk to zaplatí, úplné zproštění e, e, dluhu. Zastavení exekučního řízení, osobození od dosud nevymoženého dluhu na penále. E, takže beru zpět, pardon, on to nemusí ani platit, jo? to penále zastavuje se to. Tak, u VZP jde pouze o odpis. To znamená, že vidíte, já jsem se v tom ztratil, omlouvám se. Je to celkem komplikované. Tady, mimochodem tady vidět, že já se nedivím těm lidem, že se, že se, v tom neorientují. A, a tady to, trošičku je to výzva vůči zdravotním pojišťovnám, aby v tom měli jako větší přehled a zjednodušili to. Jednak, aby jeden případ jednoho klienta nerozprostřeli mezi více exekutorů, dál, aby více exekutorů neřešilo vlastně jednu, jeden a ten samý obchodní případ, když to takhle řeknu. Prostě jistinu vymáhá někdo jiný ne, než, než, to penále a pak máte penále k nějaké jistině, které už ale bylo zastaveno a tak dále. Takže tolik, tolik, taková tabulka a znova poslední připomenutí láskol, bych řekl k milostivému letu 2, 30. listopadu to končí. Druhá věc ochrana spotřebitele. Energetický regulační úřad a počet stížností. V minulém týdnu vyšla zpráva, která potvrdila to, co já říkám celou dobu že počet lidí se stížnostmi a dotazy na zálohy, vyučtování. Teď jak vlastně žijeme dneska v energetické krizi, takže logicky se lidé na to ptají. Tak ten počet za prvních deset měsíců se více než stojnásobil. Energetický regulační úřad obdržel údajně více než 16 oficiálních podnětů ke kontrole, což je třikrát víc než za celý kalendářní rok roku 2021. Tak, Většina jde o podání spotřebitelů, částník přitom míří na výpočet záloh. Tak a proč o tom také hovořím? Abych zde připomněl můj pozměňovací návrh ke státnímu rozpočtu na rok 2023 kde se snažím energetickému regulačnímu úřadu, jinak je to kapitola 349, kdyby to někoho zajímalo, přidat 14 milionů korun. Jo? To není zas tak velká částka, tady lítají miliardy, desítky miliard a 14 milionů korun. Proč? No, aby tohle to všechno zvládl. Protože když má třikrát více podnětů od spotřebitelů, tak je potřeba, aby tam bylo nějaké personální zázemí. Jednak. Druhák, jsem si našel, že vláda dokonce počítala s tím, že by energetický regulační úřad pověřila zprávou té nové daně z neočekávaných, z neočekávaných zisků, takzvaný ten windfall tax. Nakonec údajně to dělat nebude, ale co bude spravovat je ten odvod nadměrných příjmů. To znamená, že energetický regulační úřad je pod větším tlakem spotřebitelů, logicky. Konec konců my politici je tam za něma posíláme, že jo? když jsou nejasnosti. Za kým jiným nebo na koho jiného se obracet než na energetický regulační úřad. Zároveň bude mít novou kompetenci, novou dáň, zprávu, odvod, jak chcete, ale, ale vůbec se to, vůbec se to neukáže v tom, jaký bude rozpočet tohoto orgánu, to je kolik bude mít zaměstnanců, jak to budou zvládat. Takže já navrhuji přidat 14 milionů korun, vzít to z vládní rozpočtové rezervy. To určitě neohrozí státní rozpočet. Uvidíte v přímém přenosu, jaké jsou tam jiné pozměňovací návrhy, že tam jde skutečně o miliardy. Tak jsem zvědav, jestli vládní poslanci tenhle ten můj návrh, který je ryze praktický, a reaguje na aktuální situaci, jestli ho podpoří, anebo jestli ho zabijou jenom čistě proto, že to navrhl opoziční poslanec. Protože dnešní díl takový nabitý, tak tentokrát trošičku ochudím tuto rubriku politická hyperkorektnost a budu zde mít pouze jednu novinku, jednu věc, ale ta stojí za to. Nazval bych to nevěra hadrového panáka, o co jde. Žena v Brazílii se vdala za hadrového panáka, po roce zjistila, že ji podvedl. Je to docela jako zajímavá věc, takový trochu bizarní případ. Jak podvedl, to, to si, na to si schválně klikněte na ten, na ten článek. Ona se o té nevěře údajně dozvěděla od kamarádky. Je to docela zajímavé. Myslím si, že těle z těch pikantních příhod, kdy, se, si lidé už nevystačí s láskou vůči někomu druhému žijícímu, ale že se zamilují do lustru nebo do hadrového panáka, že se s tím trochu roztrh pytel. Já bych chtěl říct každému, ať si dělá, co chce. Žijeme dneska v nejsvobodnější době, co jsme kdy, kdy žili. Jediné, co bych si nepřál, je, aby se kvůli těm případům, které tvoří promile, a neříkám, že to je zrovna tohleto, aby se měnily základní pravidla, formuláře, označování muž, žena, táta, máma, všechny tyhle ty věci, jenom proto, aby se vyšlo vstříc podobný, neříkám, že zrovna konkrétně tomuhle, ale podobným případům, protože na tohle to nenajdete jako ve formuláři nějakou jako položku. Jo, nenajdete. Ale není důvod jít tam kvůli tomuhle tomu. Vytvářet. Tak já doufám, že se paní s Hadrovým panákem usmíří a my se můžeme dostat do další rubriky. V podrubrice Dvojí metr navážu na předchozí díly a připomenu, že samotný dvojí metr jsou situace z naší politiky. Každodenní věc, každodenní novinky, které přicházejí z poslanecké sněmovny z vlády. Je to až neuvěřitelné. Oni píšou scénář tohohle z toho pořadu. Oni, opravdu. Dneska je to nějaký 47. díl a já už mám připraven obsah, pokud jde o dvojí metr, na příští týden. A mě to až překvapuje, jak je tohle možný a mě překvapuje, až, jak je možný, že to nikdo nevidí. Mám tady dva eh, takové příklady které se týkají té aktuální politické situace. První je vznik digitální agentury. Vláda přišla, zejména tedy ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš, s vytvořením digitální informační agentury, takzvaná DIA, která má převzít nějak zprávu základních registrů. Jak jsem pochopil, nechtějí to ani někteří koaliční poslanci, ale bojí se konfliktu s čtyřmi poslanci Pirátské strany. V čem je ten dvojí metr? No, v zásadě úplně ve všem. V tom, že současná koalice, bývalá opozice, vždycky kritizovala, když tady vznikla nějaká nová instituce, například sportovní agentura, tak se na to vzpomínáme nová instituce, nic to nepřinese, nové funkce, pašalíky a podobně. Teďka oni sami vytváří v dnešní době novou instituci. První. Druhý, že tam v pravidlech je, že šéf této agentury nemusí mít vysokoškolské vzdělání. To je zajímavé, ale u sportovní agentury jí mít musí. Jo, takže tam jim, jako umí šéf vlastně sportovní agentury, kdyby spíš člověk očekával, že, že to může být i symbolická postava Jo, která vybojuje více peněz pro sport, bude dělat jakoby reklamu pro ten sport, jo, že to není jenom o tom manažování té, té instituce, tak tam je potřeba vysoká škola, ale u digitální agentury nikoliv. A teď to tam poslanci, jenom poslanci Pirátů, nikdo jiný se do toho nezapojoval do té debaty v poslanecké sněmovně, tak to tam hájili. Jo, takže jednou jo, jednou ne. Ta, ten třetí dvojí metr je, je v tom, že tato vláda chce po lidech, aby šetřili, aby nosili dva svetry, tři svetry, aby doma netopili, aby se uskromnili. Ale je to další případ něčeho, kde ty lidi vidí, vidí že vzniká nějaký nový úřad. A nový úřad sebou nese nové pozice, platy. Jo, já neříkám, že v absolutní částce to je velká částka, ale jde o ten symbol. Takže oni vidí, že sněmovna má o jedno místo předsedu víc. Oni vidí, že na úřadu vlády pracuje okolik o 70 úředníků víc. Oni vidí, že tady jsou političtí náměstci. To kdyby bylo za ano, to by byl vyrvál. Oni vidí, že i subjekt e, Piráti e, se čtyřmi poslanci mají kolik? 8, 10 náměstků. E, oni to vidí. A teďka vidí ještě vznik nové agentury. To je prostě, to je prostě neuvěřitelné. Já vůbec nechápu, jak tohle to někdo může hájit, prosazovat. To znamená, ty politici to nechtěli nové úřady, teď je tady sami navrhují. Oni všude by chtěli vysok, vysokoškolské vzdělání, ale tady zrovna s chodou náhodou nechtějí. Takže je ve vzduchu otázka, pro koho je připravena ta funkce toho šéfa té digitální agentury. Ten, Druhý příklad toho dvojího metru z aktuální politické situace je schvalování energetického zákona, toho odvodu eh, nadměrných příjmů. To jsme schvalovali minulý týden. To znamená, my tady máme Winfalltex a my tady máme odvod z nadměrných příjmů. Oba dva ty případy, vy víte, že i v této rubrice jsem měl ten Winfalltex, jsou typicky dvojí metr, protože zase v tom je úplně všechno. Eh, Návrh na poslední chvíli. Nejasná dohoda jakoby na, na úrovni vlády. Tentokrát už aspoň to byl vládní návrh, nebyl to návrh pos, eh, pozměňovací návrh poslance, aspoň v tom byl posun. Ale i tak, tam byly eh, pozměňovací návrhy jednotlivých poslanců koalice, kteří měnili ten vládní návrh. Prostě vládat něco vystřelí, nemá to vykomunikované, takže pak to dohání, že tam dává pozměňovací návrhy na poslední chvíli ve sněmovně. A ty pozměňovací návrhy psali samozřejmě ministerstva. A vždycky to dají podstrčit to nějakému koaličnímu poslanci, on to tam načte. To je přesně ten dvojmetel. to přece, když, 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 tohle to se dělo, přece pamatujete si u covidu, tyhle z ty zmatky. Jo? A, já jsem, a já to přiznávám, že někdy to byly zmatky. Tak oni kritizovali, oni, tehdejší opozice, a dneska dělají nimli to samý. Stav legislativní nouze, že jsme přijali to ve stavu legislativní nouze, zase dvojí metr. To má nějaké podmínky, nějaké parametry. Vy nemůžete každou normu, na kterou se ta vláda vykašle, tak potom to dohnat časově, že vyhlásím stav legislativní nouze a už to frčí. To takhle nejde. To prostě má nějaké parametry. Oni sami nás lídali, jestli stav legislativní nouze nezneužíváme u covidu. A teďka tam normálně prostě šípnou. A jim to úplně, úplně jedno. A teďka poslední věc, dvojí, proč je to dvojí metr, je, jak tam lítají ty finance. Jo? tak vy si pamatujete, mluvil jsem tady o tom, že vláda měla v plánu z Winfoltex získat 85 miliard a z tohoto odvodu ono to se jmenuje odvod, a ono to, ono, to, je ve skutečnosti dáň, jo, jenom se jmenuje odvod, jo? už to let ale nad tím už já mávnu rukou, jo? to už nemá cenu. Tak 15 miliard. No a víte, jak je aktuální stav? Z těch 15 miliard tohle odvodu prý bude 80, že se vybere víc. Rozumíte, jak se sekli? Z 15 80 miliard. Ale naopak to ovlivní to, že ten Winfold Text tam se vybere méně. Tam se nevybere těch 85, ale 45. Takže tam je Plus 65, tam je minus 40, v součtu tedy to bude 45 a 80 z odvodu nadměrného příjmu, bude to dohromady 125 miliard. Podobně jako u milostivého léta, trochu zmatek, omlouvám se. Takže ještě jednou, 85 miliard z Winfotex bude 45 a 15 plánovaných z odvodu nadměrných příjmů bude 80. jo Takhle tady lítají během několika týdnů miliardy sem tam. Takhle se plánují finance? Já neříkám, že se musí trefit na korunu, ale, ale tohleto, mi, tohleto mi přijde fakt jako zvláštní. Umíte si představit, že jsme to udělali my? No tak řeknou, vy jste amatéři. V jeden týden řeknete 15, druhý týden 80. Je, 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 jak, se, je, jak se bude schvalovat státní rozpočet na 2023, když tam takhle nejsme schopni v desítkách miliard to odhadnout? K tomu mi tady přišel, aby to trochu odlehčil, obrázek. Minister Průmyslu přišel s řešením energetické krize České republiky. Jeho tým začal intenzivně hledat tyhle dvě chobotnice. Znáte ten, tu česky, ten český film s modrou a zelenou? Tak mě to přišlo docela vtipné, tak jsem, to sem, tak jsem to sem dal. Třetí příklad dvojího metru se netýká české politiky, ale týká se toho, co se děje na Twitteru. Elon Musk dělá nějaké změny právě na Twitteru, mimo jiné, udělal anketu, jestli se Trump a ten jeho účet má vrátit. Hlasovalo, co já jsem, když jsem já hlasoval, tak tam bylo asi 13,5 milionů, což je neuvěřitelné číslo hlasů. Nakonec bylo 52% pro, 48% proti. On sám stejně, Donald Trump, vrátit údajně nechce, ale tak byla to taková zajímavá sonda a zajímavá anketa. Zajímavé je, proč je to dvojí metr, je, že teďka ti, kteří mi vždycky odpovídali, když se mi to na tom Twitteru nelíbí, když já měl pocit, že se tam cenzuruje, že se blokují názory jakoby nevhodné nebo nekorektní, jo? ale ne, které by porušovaly zákon, ale prostě, které jsou z úhlu pohledu nějakého arbitra, jako nekorektní, tak mi vždycky říkali, že se můžu sebrat a svobodně odejít z Twitteru, že to je soukromé médium nebo soukromá sociální síť, že jsem na začátku eh, schválil nějaké eh, podmínky, pravidla, eh, tak ať se tím řídím, anebo ať jdu pryč. No. Teď se to otočilo o 180 stupňů a já říkám těmto lidem to samé. Fajn, když se nám to nelíbí, jak to Elon Musk řídí, no tak odejděte, nebo si založte svoji sociální síť, vy tam nemusíte na tom Twitteru být. Používám úplně to samé, co říkali Oni, mě a nám, kteří jsme měli podobný pohled, například na zrušení účtu Donalda Trumpa, tam těch věcí bylo víc. Jestli se vám to nelíbí, tak odejděte z Twitteru, kdy tam být nemusíte. Je to přece soukromé, soukromá sociální síť, kdy to samé platí přece u Facebooku. Jak se někdo stěžoval, jak Facebook reaguje, maže, banuje, tak také to slyším do dneška. Tak tam Tak tam nebuď. Tak já říkám, tak tam nebuďte. A najednou to neplatí, najednou dvojí metr, najednou to zrcadlo, které já nastavuju těm lidem, které mi spaly před rokem, před dvěma, tak najednou neplatí. A mezi jinými se ozval, já jsem v tomto duchu napsal tweet, a mezi jinými se ozval majitel Trabantu, Dan Přibáň, opět úplně mimo, jako vždy. Ta reakce se Soukromou firmou, jakože to je soukromá firma, že si může dělat, co chce, to mi vždycky argumentovali, byla na kňučení bojovníku za svobodu lží, že se jedná o cenzuru. O žádnou cenzuru nešlo ani nejde. Kritika maska je zcela konkrétní. Jo, za to kritika maska je zcela konkrétní a týká se konkrétních měřitelných věcí. To mě zajímalo, jakých? Takže, když někdo kritizoval, že někdo zrušil účet, tak to bylo kňučení bojovníků, ale kritika maska. Ta je objektivní. Jo, rozhodl dan, přibáň, trabant. Jo? Není to hulákání, to je cenzura, dáme to k soudu. My napsal. No tak takhle přesně, on pod, takhle přesně on podtrhl, podepsal to vnímání, to je ten dvojí metr a on je fakt jako všudy přítomný. Pokud se to těmto svatým bojovníkům zapravdu, pokud se jim to líbí, je to v jejich prospěch, tak nás posílají všude, do pryč, abych tak řekl, jo? Když se tímto ale přestane líbit, když to už není po jejich vůli, tak najednou to začnou řešit a pak jejich vlastní slova o soukromém médiu, o možném odchodu, já nevím o, o čem všem, jak mi argumentovali, tak najednou neplatí. Najednou to neplatí, protože jich se to dotklo. Takže, dámy a pánové, dvojí metr v přímém přenose, jak, jak poslanecké sněmovně v politice, tak na sociálních sítích, a my se můžeme. V klidu vrhnout na poslední rubriku. A jsme u poslední klasické rubriky: zajímavé komentáře ze sociálních sítí. A zase, aby se to krásně propojilo e, s těmi aktivisty a zároveň aktuálně se stávkujícími studenty, tak jsem si pro vás připravil dva takové tweety, které jdou krásně proti sobě. A na, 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 na nich vlastně je vidět e, popisté, současné, e, absurdní někdy situace. Jan Moláček samozřejmě nesklamal. Stávkující na univerzitách chápu a podporuju, ale bojím se, že budou muset být podstatně radikálnější. Podstatně radikálnější. Aby definitivně poslali na smetiště dějin to, co je připravuje u budoucnost. Závislost na růstu a konzumu, pohrdání hodnotami jako životní prostředí a nerovnost, jako normu. Radikálnější. Takže ne demokracie, ne volby, které my tady máme, si stěžujeme každý rok a tam ten člověk dá najevo ty své priority přece. Jeho účast v tom veřejném životě, v občanském životě, v politickém životě, ne, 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 je potřeba být radikálnější. Říká novinář. Je tohle vůbec možný? Takže vlastně tím on říká, někdo si má vzít tu moc do svých rukou a říct, já to takhle nechci, mě se to nelíbí a já budu teda radikálnější, mě to tady radí známý novinář a já jim dám co proto. No dobře, no a co když já chci opak, tak mám být taky radikálnější, to je to, co mi jakoby sdělí. Kdo je ten nositel té pravdy? Kdo má, kdo má právo být radikálnější? Chápete to? Neuvěřitelný. No, naštěstí jsem rád, že eh, vlastně eh, v... O den později jsem tam našel reakci, nevím, jestli to byla reakce přímo na Jana Moláčka nebo obecně na tu debatu. Podstatné je, že Jakub Kotík napsal, podle mě úplně trefně, a já to i přečtu, a je to místo dalších slov, a pak se rozloučím a dneska končíme. Jeden z největších paradoxů dnešní doby je, že generace nejvíce posedlá konzumem. Obvinuje generace předešlé z nezřízeného konzumu. Typický příklad snahy nepřevzetí zodpovědnosti, hledání problémů u všech jiné u sebe a obrovské arogance vycházející z louposti a ne K tomu se nemá, není co dodat, je to přesný popis, popis té situace. No a tím bych se tedy rozloučil a připomněl, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, mějte se moc hezky a příští týden opět na viděnou.